Jsou král ječmínek, hanácký král. Na mých lánech tu zraje ječmeň, řepné listce zelená, fousatý žito praská pod žhavým slunkem. Já, ordná zem je tam moja. Tady jde bez chudé oves zase, v zembe ti nejkrásnější pšenice. Od obzoru k obzoru se táhnou orodné pole, zem voní chlebem a mírem a pokojem. Lid je tu dobré, pracovité, poctivé. A pravda, než se Hanák rozkývá, to věro trochu trvá, ale dež se pak do něčeho dá, nepřestane, dokud dílo nedokoná. Jsou ječmínek, hanácký král. Tady, blízko Chropině, jsem se v ječmeným polu narodil. Tady je moja zem. Ronža mě zpívá do spánku, od Olomouca k Prostějovo, jako bych kráčel po vlnách obilí, a okolo cest zrajo střešní. Horká krýve v nich tepe, a no jazyko, ta sladkost. Tady už od nepaměti vládnu, nikem neviděné do mezi lány kolem stavení. A kdy je třeba, pomůžu, rád pomůžu. Ale běda, jdeš někde na Dulenocha. Tého si potem podám a zle mu líno hlavo očeša. jako třeba zrovna tady. Plory Špernico. Chlapec jako jedla, ale líne je jako vandrák v červenco. Celý den by jen za peco ležel. Marně ho paní máma prosí, nadarmo přemlouvá. Chlóriš se decky jen o kousek překolí a nic. Paní máma už opravdu neví, co s klukem. Marně straší, že přijde pantáta. Marně láká Flóriška na šeške strnkovou omáčko. Já nic není platné, že omáčka voní až z vedlejší seknice. Flóriš jen bručí. Když ve mně, mámo, poráta honíte, co pak hoří? Jába hoří, synko, ostarně vzdechá paní máma. Pantáta se velice zlobí, že prej se jen povaluješ a nic klódnýho za celý den neuděláš. Já ale, Flóri, se jen oraženě zamračí. Co pak si člověk ani pospat nemůže? Já tož mě to povídej, synko. Já vím, jsi mladý, potřebuješ síly nabrat, já ale vykládá to pantátovi. Tak už pojď, šeške jsou čerstvo vařené a trnková omáčka je samá choď. Kdož pak ví, jestli to byla vůňa omáčky nebo dlouhá litanie paní máme, ale Flóriš se přeci jen rozkýval k tomu, aby slezl z pece. Paní máma se samou radostí dala do zpěvo, ale brzo jo zpívání zmehlo. Flórišův tata vletěl do setnice jako černý mrak. Kde pak je zas ten Lenoch Líne? No kde by byl? Šel se najest šešek. Však má poráno hlad. A to škruciš, to je mě řeč, poráno. Za chvilko bude poledně a klok se teprv oráčil slest z pelecho. No jen, abyste na něho nenasazoval, tato. Vždyť je ještě malý. Já to už bylo na tatu trochu moc. Malé, a bán, že by mohl skáry lámat, no ona si řekne malé. Tak jsem to nemyslela, zastávala se senka silka, vyrostl nám senek, to je pravda, ale žádnou sílu ještě nemá. Roky má jak, ale tata už byl rozkohoutěný a zlostí jen prskal. Nic ty mě o jeho rokách neříkej, pěstě má, že by mohl holo rukou hřebíke zatloukat. Dež tebe smu, ani ten kousek žvanca nedopřál. Já tož to se ví, že nedopřál. Podle něho, kdo nepracuje, ať nejí. A co já mu dopřeju, o to nemusíš mít strach. Bude se mu to velice zajídat, jen co si tady zgatí řemeň odepno. To pak pozná, co je v pekle tanec. A tatík vyletěl ven, jako by mu za patama hořelo. A jak v něm zlost lomcovala, třískl dveřma
až se celá chalupa zatřásla. Já ani si nevšiml, že na záspí sedí staříček, takový drobný, usměvavý. Ve snu by pan táto nenapadlo, že by to mohl být ječmínek. Já a byl to on. Často se takhle proměňoval a hned se stařeckým hláskem ptal. Copak, pan táto, copak? Nejak z prudka jste z chalupy vyletěl. Ale ani se neptejte, jak mě ten náš Floriš zdvihl žluč. Ale díte, tohle se po nocách nebo peníze rozhazuje. Joj, to teda neměl před pan táto říkat. Ten leda by je zapec házel. Celý den se jen v peřinách povaluje. S chalupem nohy nevytáhne, dokud na něho nepřijdu z hůlko. Jenom trápení mám s tým klukem. Jenom trápení. Já hospodár složil roky do klína, jako by už nevěděl, jak dál. Tak proč ho nepošlete do světa? Nedal se odbýt staříček. Tam by se dělat na oči, ja? A možná by se i máminech buchet víc vážil. Staříček se jen šibalské po pantátovi podíval. Jen však zvedl smutně hlavu, jo, tožte ho poslat do světa. Ráno bych ho poslal a v poledne by seděl doma v kuchyni o plné míse. Kdepak na toho by nestačil ani sám ječmínek. Myslíte, pan táto, já bych to na vaším místě zkusil. Třeba se tam někde s ječmínkem setká. Ale hospodář, jako by už všechno naděju ztratil, zašel do stodole. Jen mu trochu hlavou vrtalo, že ten staříček na náspí, jako by poverostl. A tak je ten hlas, ten smích. Král ječmínek se jen pod fosy osmíval. Jen se neboj, v tatíku, však me Floriánka naučíme pořádnému dílu. Ječmínek se smíchem kam si ztratil, ale v hospodářově hlavě jako bez toho vádu obzočelo. Co s tým klukem? Jen to zkuste. Třeba se s ječmínkem setká. Chvilku si ve stodole sedl, ale pak jako by ho střeček vodl vyletěl z mlatu rovno do chalupy. A hned z hurta, mamo, chystej raneček. Floriš, podes domů.